Dám na přednášce se tím budu pražit velký admirál, to je on špatný velitel. Bože. Ano, jako mějte samozřejmě máte právo jako diskutovat s jakýmikoliv fakty, které já zde předložím, když se zeptám na úvod. Ale myslíš špatný velitel nebo špatný strateg? Já se k tomu všem dostanu. Ale abych to zjednodušil, jako do názvu přednášky se to muselo jako zcuknout, ale bereme je špatný strateg, špatný taktik, špatný velitel, jo? Ale... Koukám, jestli někdo chystá opravit přednášející. Já děkuji, že velký admirál dorazil v rámci sebereflexe. A teď se na úvod zeptám hodně blbě. Vědí všichni, kdo je velký admirál Tron? Ruku nahoru, kdo nezná velký admirál Tron. Velký admirál Tron je brácha Galena Hersonu. To je dánský vtip, pardon. To je speciální dánský vtip. Jo, a teď se teda zeptám, jo, my jsme věděli, na jakém okruhu se tady pohybujeme, teda já budu mluvit o jak Legends, tak že jo, expandované, Legends, tak o jako novém kanonu, a o knihách, seriálech i hrách. Takže na úvod se jenom zeptám, aby jsme měli tak jako zhruba přehled. Takže kdo z přítomných četl Tronovu trilogii? Vždycky všichni. Dobře. Kdo četl Ruku Tronovu? Skoro stejný počet. Tak kdo četl pak takový ty samostatný jako pozůstalého Mezigalaktická výprava? Dvě ruce se přidali, takže dvě nečetli po pozůstalého Mezigalaktickou výpravu. Pak Allegiance, jak to bylo česky odpadáno? Pár lidí. Potom Choices of One, český ruka odplaty. Asi 8 lidí. A teďka, kdo četl tu nejnovější román Throne? Já. Dobrý. Z toho budu vycházet taky. Tak, kdo viděl třetí sezónu Rebels? Budou zdávit trošku do takového obskurna, kdo četl Tatooine Ghost. Troy Denning, Han Alea na Tatooineu pronásleduje Tron. K tomu se dostaneme. A kdo hrál TIE Fighter? K tomu se taky dostaneme. Takže... Základní věc, kterou bych já chtěl říct, jako z pohledu, budu se tam pohlížet na ten jako strategický vojenský, ale hlavně jak je to ten velitel. Na úvod si ujasníme jednu zásadní věc. Já během celé této přednášky ani v nejmenší míře nespochybnuju ten základní fakt. Ano, velký admirál Tron byl vždycky prezentován jako opravdu nejlepší strateg, taktik a vůdce v galaktickém impériu. Toto já tady v žádném případě nehodlám zpochybňovat. Ano, Tron opravdu byl nejlepší vůdce, taktik a strateg v galaktickém impériu, jo. Hodně to jim dělalo z toho galaktického impériu. Ano. Tady jsou vlastně mistři ve své kategorii 2. Tohle je, že Tron, kterého známe a milujeme, tohle pána asi neznáte, a to je Lumundur. To je vlastně člověk na stejné úrovni životních achievementů jako Tron. Jak je Tron nejlepší velitel a strateg v galaktickém impériu, Lumundur je nejlepší hokejista z Nigerie. Takže tohle je vlastně ta podobná... Když se nějak máčko zvlekl. Podobná úroveň, jak si dejme vytí nějaký getty images. To je na tom Lumundurovi. Malá místnost. Takže ano, když máme prostě... to říct. No prostě mezi slepými jedno oký králem. Tak. Víme, kdo Tron je. Víme, jak že ho studuje umění, aby jako získával jako informace o svých protivnících a tak. Pojďme se podívat teda, proč on jako není tak úplný velitelský ideál, jako se může zdát. Tady je teda Tron na mém oblíbeném fanátovém obrázku, jak je poprvé vyloven jako z džungle klon trupy a seznamuje se s kapitánem Parkem. Mimochodem kniha Tron, jestli jste ji nečetli, tak ta tuhletu víceméně povídku kanonizuje. Trošku to v modernostech upraví, ale povídka se mne setkání v mlze.
je kánon vlastně. V maličkostech se to změní, jakože Park nebyl jí Victory Class, Star Destroyeru, ale Venatoru a tak, ale... Je to detail, no. Tady jako, to je ten, ta verze Terona, na kterou skvíká strašně moc faninek. Díváš se? Tak, co by měl dělat takový velitel? A proč jako to třeba Teronovi nejde úplně? Jedna ze základních věcí je ta... jo, ano, můžeme se zeptat, jaký teda Teron je vojevůdce? Nebo ještě než začneme, co si představíte pod pojmem vojevůdce? Kde je to vojevůdce? Vojevůdce bojů. Velitel všeho, ty armády, všechno víš, všechno znáš, kde byl. Ano, tady se zatím to máme blížíme v tomhle, ano. Typ Napoleon, ten zase dobrý příklad. Napoleon dělal spoustu podobných chyb, jako dělal Teron. Jako jedna z problémů, který má Teron, to je ten první, za kterým se zastavíme. A Napoleon vlastně do určité míry taky. Absolutní, totální neschopnost delegovat pravomoci. Jo. Prostě pokud máme velitele, hlavně představte si, že fakt velíte celý flotile, máte třeba řekněme 200 lodí a jako nejste schopni jako nesedět všem podřízeným neustále za prdelí, jo. Což vlastně to dělá, že jo. Admirál normálně nemusí řešit malý technický problémy na velikové lodi, od toho má kapitán. Admirál nemusí jako řešit osobně každý útok, protože od toho má podřízení, od kterých se zhruba čeká, že by měli taky být asi jakože třeba i schopní, jo? Ano, já chápu, že to je Imperium. Ale... Tak vlastně, víte, když velíte celé flotile, tak máte zodpovědnost jako... Ano, děkuji. Máte zodpovědnost ke všem vašim podřízeným a zároveň máte zodpovědnost jako nechat to trošku na těch podřízených, protože nemůžete mikromanagovat úplně všechno. Ano, i když to jsou všechno horší strategové a taktici než je Teron, víme, ale prostě je potřeba jako jim nechat nějakou volnost. Jo? Prostě když je vaším cílem, že se ten někdo prostě flotil a dirigujete tu flotil, nemůžete se tak sebrat se svou vlatou lodí a letět si někam do háje. No a pokud není velitel schopný delegovat pravomoci, tak se stává to tím, čemu se říká mikromanager. Prostě dělá úplně všechno. Podobno, a není to tak ojedinělý problém ve vojsku, jo? On jako třeba britský admirál Jellicoe byl známý tím, že byl až strašný mikromanager. A Churchill o něm prohlásil, že to je jediný důstojník, který je schopný prohrát válku za odpoledne. A on jako, víte, on vlastně není admirál, on je jako strašně hyperaktivní dělostřelecký důstojník. A nechová se jako admirál, no. Takže... Teron je mikromanager, stojí každému podřízenému za zadkem, nenechá jim iniciativu. Jaké vás napadají příklady z jeho těžkého mikromanagerství? Se snažme, ne? Ta scéna na Tam udělal jinou extra mega hovadinu, ale k tomu se dostanu. Jako do určitý míry poslal někam Konstantina, no. Jako samozřejmě, pokud je váš pozízený někdo, jako je Konstantin, tak se nedivíte, to je fakt jako, že si chcete všechno dělat sám, že jo. No tak jako, když třeba zapředneme do toho úplně největšího bahna hned na začátek, tak ano, Tatooine Ghost, který on si letí osobně s chimérou na Tatooine, koupit obraz, soumrak Kiliku, protože ten má rád obrazy. A pošle tam jako teda svou vlajkovou lož, takže imperiální hvězdný destruktor, který jako je schopen si v bitvě poradit s bohu víc čím a tak letí někam na planetu, tam Tron pošle ještě Tronova prvního důstojníka, aby osobně se účastnil dražby za ten jako obraz. A aby to nestačilo, teda ten obraz je cenej i v tom, že v tom je, i tím, že v tom obrazu jsou nějaký kódy povstalecký, jako zadělaný do plátna. Jo? A jako, aby to nestačilo, tak Tron ještě se musí ještě musí se převlít za Stormtrooper a osobně tam pak v jedné akci vede jednotku Stormtrooper, protože... Proč? Ano, jak jako, ano, zrovna tenhle román je extrémně špatný, jo, takže tam je pak jako... Všechny romány od toho jedeninga jsou extrémně špatný. Ano, takže jako Han Solo tam pak vidí, jako, jak za něj v noci svítí jako rudý oči a pak se ohlídne a koukne se znovu, už tam ty oči nejsou, jo.
což je tak strašně debilně polopatický, že člověk bude vidí, jak tam jako stojí ten tron v té noci, a on se ohlídne na druhou dělat. Je to jenom zavřel oči. Jako je to něco podobného, jako Vader v Rogue One musel jako vypnout všechny ty světýlka na svém hrudníku, aby mohl udělat dramatické antenné na ty rebely, že jo. Potom samozřejmě Tron letí s Chimérou osobně jako sbírat i Salmiry, aby jako, že jo, protože to je strašně důležitá práce pro celý hvězdný destruktor, my nemůžeme poslat nákladní loď tam, že jo. Já by to rozkrycala. Já jsem to taky částečně tím, že jsou to vlastně ty knihy, že jo, protože vlastně proto, že nás by asi nebylo tajemný, popisoval nějakou ránku z toho kusra, co teda šel pro ty Salamiry, nebo šel prostě bojové lidi toho, že prostě když tam je ta postava, kterou my známe, tak je to asi lepší pro toho čtenáře. Já bych spíš se naopak tady, spíš bych řekl, že to, co ty popisuješ, je, spíš dává smysl ve filmu. Jo? Jako v knize je to jednoduché, tam nemusíš platit novýho herce, že jo? Tam prostě jsou nějaký stormtroopři, tam to v knize to bylo moc polopatický. Nevíte, že to hlavní postavu tolik, že jo? Jako, jenom pár scén, a tam Tron není hlavní postava, tam, kdyby v té knize Tron byl jenom jako takovej tušená síla na tom pozadí, což celou první půlku románu víceméně je, tak je to lepší, když tam na to budou polopaticky čučet rudý oči ze tmy, jo. Ale takhle. No jinak jako ano, samozřejmě s tím, že jako třeba ve filmu v Rebels jako to máme tak, že tam Tron udělá právě opak zase, že? Nebo udělá tam něco podobného, že předá velení Priceovi, protože asi na, kdyby předá velení nějakému jinému admirálovi, tak musíme najít novýho herce a takhle. Takže udělá tu největší pikačovinu a předá velení naprosto totální krávě, která je navíc civilistka, že jo. K tomu se ale dostaneme, že jo. Je civilistka. Když čteš román Tron, tak tam je velice dobrá sekundární linie o Priceovi, jak ona se vlastně dostala k moci a takhle. A tak třeba se toho nudil, no tak jako... Ne, já k tomu mám pak teorii, já se k tomu dostanu, jo. Takže ano, prostě delegace pravomocí, to naprosto totálně ne, jo. Jak i naprosto neškodný věci, jako vidí, že nějaký podřízený tápe, tak to radši udělá za něj, čili jako časem by to v Imperiu bylo, takže všichni podřízení by jako jet, to ne, pojď sem, prosím tě, tady to pomoct vyřešit. Zapomeň. Tak. Je absolutně neschopný vycvičit si nástupce. Zvič. Já si myslím, že opanává se snažit. Tam jde o to samozřejmě, že víme, že jako princip vojenské organizace, prakticky jakékoliv vojenské organizace je v tom, že všichni jsme nahraditelní. Ano, je lepší strateg, je horší strateg, ale v konečném důsledku, ať už jste pěšák nebo generál, vypadnete, někdo jiný za vás nahradí. Že samozřejmě u generálu a admirálu to nemusí platit tolik, ale musí se počítat s tím, že může prohrát a že, nebo že prostě nějaký zbloudilý torpédo ve vítězný bitvě jako ho švihne do mužstvu Chiméry a on vyletí někam do, dýchat vákuum. A, že jo, ano, taky, a, takže prostě to zvýšení nástupců jako není úplně dobrý, velitel musí počítat s tím, že jako ho má mít kdo nahradit. A jako s tím Pelonem se trošku snažil, ale vlastně, že jo, Tron padl u Bilbringy a jako Pelos řekl, je, co uděláme, tak abych odjel, no. A pak jako o Imperiu více než 10 let nic moc, že jo. Ale jinak jako, co se Trona týče, on měl, že to je trošku patologický syndrom. Tron, když se nad tím zamyslíte, on, jak komunikuje s Pelonem a s těma svýma jinýma vocnama, on, Tron si necvičí jako následovníky, nebo ne, on si necvičí nástupce, on si cvičí oddané následovníky, on si cvičí ty lidi, co budou jak půjdou za něm, budou otevřenou pusou obdivovat, jak je on dokonalý a budou mu tleskat, jo? Fanoušky! On si cvičí fanoušky vlastně, ano. On jako studuje umění, ale on ho studuje a on to vysvětluje lidem, jako je Peleon, aby jako oni byli nadšení tou jeho genialitou. On neříká, podívejte se, já na to považuji takhle a když se budete snažit, tak to vám bude taky takhle. Částečně je to v Tronovi potom, jo. Ale on jako to ukazuje stylem, jako podívejte, já mám tohle co vyčíst z toho umění, vidíte, jak jsem geniální. Jo. Ano. Neuvědomil si on, aby ho nahradil, který padl, takže nemusím... Tomu se taky dostanu, no. To už je pak jako ta, ano, to se tady je z dalších bodů trošku, je to v něm zahrnuto, protože to je už vyšší fáze toho narcisismu, jo, jako tohle.
A tak jediný, koho on tak trošku cvičil, byl teda v románu Throne, který tady četli pouze dva lidi v tomto sálu, tak to byl Eli Vanto, což je vlastně postava z Thronu, z románu Throne, který udělal trošku toho Peleona. A vlastně to byl téměř proti jeho vůli. Eli Vanto jako chtěl mít strašně jako úžasnou, klidnou kariéru v logistice, a Throne řekl ne. Yeah. On vlastně Throne je takový dobrý psychologický manipulátor, i pro své nepřátelé, i pro své přátelé. Je to trošku evokuje, jak vidíme takový ty různý šéfy těch všelijakých kultů v USA, jo, co jako ty jejich ovečky prostě musí požádat o svolení, jestli můžou vyjít ven a nakoupit, jo. Tak prostě na tomhle principu si trošku Throne jako buduje ty své následovníky. Vlastně, že jo, kvůli jeho manipulativní schopnostem, pak Eli Vanto se kvůli němu vykašle na svou kariéru a odlítne někam do úplný prdele vesmíru, jako bydlet s čísama, protože proč? On asi se nezamyslel vůbec nad tím, proč. Jo? Potom, že ho z knih známe od Panka a Nirize, kteří se vykašlali na své kariéry v Imperiu a odletěli někam do neznámých regionů hrát si na takový policajty, protože o to Throne požádal. OK, why? Peleon byl u Throna téměř 2 roky a nebyl schopný jako nic, co se o něj naučil použít potom a nakonec musel ustoupit a víceméně Imperium šel Sragor. Ano. Ano, potom vlastně jednou použil brilantní manévr, jako nabídl ten super taktický manévr, který použil v bitvě v Přízraku minulosti na konci a ten manévr vymyslel byl Iblis. No. Tak ono možná tam byl jako ten problém ještě v těch legend, no. Protože tam vlastně byl císař Tomiálk, takže ten zase ovládal naší jednotky a nestalo ho to, aby Throne uspěl. Jo, to jo, ale vem si, jak se chová pak to Imperium o 10 let později, když si myslej jako, že ten se vrátil, jak se chová Nová republika, jo. Oni prostě Imperium jenom, to je úžasný, my máme Throne, tak teď my to vyhrajeme, jo. Jako zhruba na úrovni, jako kdyby Throne přišel do Německa 20. dubna 1945, že jim pomůže, tak jako je úplně jedno, jak je geniální strata, jako už v té fázi, že jo. Imperium bylo zhruba v podobném stavu. Otázka do pléna, jaký je rozdíl mezi... Vy máte zakázáno odpovídat, protože vám jsem to říkal hově. Jaký je rozdíl mezi dobrým velitelem nebo dobrým vůdcem a výborným velitelem a vůdcem? Throne je dobrý velitel podle této definice. Nikdo? Dobrý velitel vás přesvědčí o tom, a třeba Napoleon tak fungoval taky, jo? Dobrý velitel vás přesvědčí o tom, že dokáže cokoliv. Vy prostě za ním jdete, protože ano, to je ten vůdce, který nás z toho dostane, to je ta silná osobnost, za kterou my půjdeme. O čem vás přesvědčí výborný velitel? Že vy dokážete cokoliv. Že tohle to umím já, tohle budete umět i vy, pojďte všichni za mnou, všichni to společně dokážeme. To udělá dobrý, výborný velitel to teda neuměl absolutně. A tak ty za druhý války by se našli příklady obrého. Jo no. By se nemal tak. Jo no. Ale... Tady máme... Jako, nevím, jestli vidět, jak teda miluje publikum, jo. Je to strašně potichu, můžete tady posunout tím šudlikem? Jsi to trošku víc náhle zdát? Tam to máš tady, jo. Na pětně pravo, tady máte otočit. Budeme trénovat ve výloze, aby jsme jako byli strašně masivní. No, pojďme si trénovat do výloze, aby nás mohli obdivovat, tak jsme úžasní. To jsou takový ty lidi, co se jezdí na tom ortopedu v té výloze toho fitka, že jo? Pojďte obdivovat mé svaly, jo, jako. No. Tak. Ano. Throne, další věc, které Throne trošku apeluje. Zapojování podřízených do plánování. Jako ono, a chápu, že v imperiálním lůstu je to opět trošku problém, ale součástí výcviku je prostě, jako musíme si vyšit, cvičíme ty podřízené a teda i ty nástupce, tak je necháme jako přemýšlet, necháme sami vyřešit nějaký problém, protože že vy máte nejvyšší hodnost a velíte, to nic neznamená, vy chcete ty lidi jako to s nima diskutovat,
a probrat všechny možnosti. Prostě reální vojenské organizace dělají pravidelně porady a tam vyloženě se dokonce jako vyžaduje, aby jako první promluvil důstojník s nejnižší hodností, aby kdyby pak nějaký vyšší měl jiný názor, aby ten důstojník se nebál říct ten svůj názor, že jo. Takže jako od nejnižšího jedeme, jako co si o tom myslíš a co myslíš, že by se měl udělat a co si myslíš ty. Ano, ten velitel je ten, kdo pak musí rozhodnout a pak musí se teda podepsat, ale on chce, je žádáno nejen kvůli výcviku podřízených, ale aby ten velitel nebyl v bublině, jako je potřeba, aby se prostě to projednali, ten plány. To on vlastně má spoustu přikyvovačů a ty strašně dramaticky jim jako ukáže svůj geniální plán, že jo. Prostě on vymyslí všechno a potom se tím poukázá na svou genialitu, že jo. S Pelionem nejdřív brainstormuje, že použije 3 dreadnoughty na útok na tu landovou planetu Neklon a jako to s ním řeší asi 10 minut a pak mu řekne, ale útok začal už před hodinou. A já to s tebou vysvětlím takhle, podívej se, jaký jsem já machr, já už to vím a já už je tam poslal. Okej, okay, proč? Zrovna tak jako Tron je jediný člověk, který má jako přístup jako k tomu, čemu říkali zdroj Delta, což byl jako zdroj informací přímo z paláce na Coruscantu, kde celá Nová republika se radila. A Tron jediný k tomu měl přístup, že jo? Takže kdyby Tron jako uklouz ve sprše a zlomil si vás, tak Imperium přijde o geniální špionážní informace z celého Coruscantu. Protože evidentně, kdyby tomu řekl Pelionovi, tak jako dva lidi jsou strašně moc, ne? My musíme zamachrovat. No a ty znaš to o tom tajemství, ne? Jako na jednu stranu jo, na druhou stranu určitá jako nahraditelnost by tam být měla. Víceméně on tím svý lidi cvičí v tom, aby měli slepou víru v jeho schopnosti. A jak se už tady padlo, Imperium pak 10 let z nich vzdychalo jako, o, kdyby tu tak byl Tron, jo. Ne, že by jako spousta nacistů nebo Němců neříkal jako, oh, kdyby tam byl Rommel, jo, jako. Jo, když to srovnáme jako, admirál Nelson padl u Trafalgaru, a jakoby, ano, je to takový jako šílená jako ikona, hrdina hynul ve vítězné bitvě, ta flotila normálně jela dál, že jo. A když čtete jako pak takový ty jako vzkazky nebo oficiální dokumenty k té bitvě, tak tam pak píše admirál Cornwallis, jo, tak jako náš velký admirál Nelson jako zemřel, truchlíme, dobře, příští cíle tady to a pak tamhle to a pak plujeme tamhle, jo. Prostě jede se dál, jo. Nelson is dead, long live Cornwallis. Počkej, on nebyl, ne, to byl Cornwallis nebo Collingwood, myslím, že to bylo to jedno. Já to dělá se. No. Tak. Další problém je, že on se snaží být expert na všechno. A chápeme, že to je trošku, aby, jako i z toho, aha, pardon. A, tak ne. Tu překlep a jdeme úplně, protože to je jenom češtiny, no to je jenom. Prosím? Že to je jenom výhubr. No, to je whatever. Snaha, omlouvám se. Snaža. Nebo původně snaží. A je to. Tron se snaží být expert na všechno. Že v ozbrojených silách máme nějakou armádu, nějaký námořnictvo, nějaký letectvo a vždycky je naznačený, že nějak podobně to funguje v těch Star Wars. No a když k tomu velí jeden člověk, i když k tomu celému velí jeden člověk, tak on má pod sebou ty odborníky, že jo? Podobně jako Eisenhower vel celý invazi, ale Eisenhower osobně nebyl námořní bitvě, neseskakoval padákem osobně, nevylodoval se na pláži, on na všechno měl lidi, co jako na tohle dohlíželi, že jo? Ale Tron ne, Tron prostě se předlíká za toho Stormtrooper a ťapej jako někam. A že jo, pak útočí na Atolon, a vlastně odejde z můstku vlajkové lodi během bitvy, protože chce osobně velet pozemnímu výsadku, jako proč? Protože jako nemá nějakýho generála, co by to třeba udělal líp. Jako se jenom, že to, co tam dělal, že stále koukal se dalekohledem někam, tak jako to... Ale mě taky bavilo normálně v Dungeon Keeperu se převtělovat do těch creepů, že? Jako assuming control, jo. Jako na jednu stranu jo, ale... Ne úplně. A tak nebylo to zase o tom, že chtěl to publikum? Ano, bylo to částečně asi o tom, že chtěl to publikum. Teď já se vám pustím ten ukázku z 21. Jsem se to spustil. Mělo by, jo. Mám pardon, že si pustím 7. minuta něco. No. Tak.
pardon. Tohle nejdřív tam. Jo, tady, přesně. Governor Price, you're in command of the fleet, what I need to do so. The part of your friends amuses you. You've been in your position before. For me to have these rebels for a victory and a certain defeat. You and I are not the same, Gallus, as these rebels are about to learn. No, tady je. On potřebuje to publikum a proč dělá takovou hovadinu, že jako nesvěří velení nějakému svému zástupce a svěří to civilistce. Jako absolutně těžko říct, buď jako chtěl, aby to ona tak strašně jako zmrvila, aby on mohl ukázat, jak on je ten geniální. Já mám teda teorii, jo, jako, ale Trona jste nečetli, ale v Tronu jako na konci jako Pricea udělá tak strašnou mega sviňárnu, která se odrazí trošku i na Trona, že on podle mě jako jí svěřil velení tím, že doufal, že ona sama sebe odpráskne, jo. Že jako udělá nějakou hovadinu a sama se zabije, protože on jí zabít nemůže, i když by chtěl. Ale... prostě ano, tady je vidět, že on prostě chce to publikum a tak svěří teda velení tyto experce, jo, ještě tady vlastně... asi těch... Left one for you. They will be open with the defenses. Now, we will crush them. Mark enemy mines and firing positions. Heavy battalions, advance. Tohle je ten jako, proč byl on tam nutný, tohle se neučí sice každý jako asi důstojník v nějaký kadece od prváku, ale jako, no. Proč ne, musím si jít podívat daleko hledem, aby byl drsný. Kde byl nějaký komentář? No. Tohle je takový trošku sporný, opět krásný fanart. Hrozně hezky, když jako ten velitel jako prostě deriskovat ten život jako spolu s těmi svými vojáky a ono to má smysl jako stran budování morálky. A to je jako nespopiratelný jako důvod, jo. Prostě to jako rozhodně, jenomže ono je to odsud pod zem, co je účelem velitele, co je jeho práce. Jako zase pokud ví, že je něčem dobré, že něco zvládne a ví, že nejde to udělal on sám, tak už by to neudělal. Jak to myslíš? Nebo jako myslíš, jako, že osobně jde velit do boje, nebo? No, Picard taky čas od času šel do elitíku. Tak Picard byl ve výsledcích pořád taky, ale třeba jako Star Trek bych rozhodně neklad jako na tu jako ten jako pedestal vojenského umění, jo, ale... No, a tak jasně, ale jsou to stejný sci-fi, jako jo. Jasně. Zajímavé, ty to srovnáváš jako s druhou světovou válkou, Hvězdní války není to vlastně. No rozhodně to není ani Star Trek. No, ale když se pojímá, co se našli generálové, který šli prostě do boje na všem. Ano, ale opět se vracím k otázce, co je účelem velitele. Ale ano. Můžete velet, když osobně, jak se vám velí, když osobně sedíte za kulometem a někam vyropíte? Blbě. A nemusí to být velitel, co velí celý flotile, nebo generál, co velí celý armádě, jo? Se vám pěší? Ano? Nejde o velení, tady jde prostě o to udělat, co je v tu chvíli potřeba. Když to chvíli bylo potřeba. A on jako ten admirál umí střílet z toho blasteru o tolik líp, než ty stormtroopery, dobře, to je stormtroopery asi, jo? Ne, ale všichni víme, že válku vyhrávají poddůstojníci, že? Ano. Vyhrávají to četaři, a když tam bude dobrý četař, tak to prostě vyhraje, tu důležitou. Velký admirál, myslím, z definice není četař, jo, jako. No, ale když je to mastermind, prostě jako. Jo, tady je dotaz, ano. Válka nebo jako ozbrojený konflikt, jako takový jsou šachy. A podle mýho určitě bude lepší ten, který má to podle z celý perspektivy, než ten první vepřed. Doslovně běž. Ano. A ono to nemusí to být tomu ke generálu admirálu, pokud máme klasické družstvo, který třeba říkáme v amerických ozbrojených silách má 13 vojáků, což znamená jeden velitel a 3 palební týmy po 4 vojácích, tak i když to družstvo dělá správně svoji práci, tak ani ten velitel toho 13. členního družstva nemusí vystřelit. On tam je od toho, aby jako dohlížel na to, že všichni střílí tam, kam mají. On tu pušku má, on střílí, velitel čety taky střílí. Pokud velitel vystřelí jedinou ránu, je něco špatný. U Fireteamu ještě ne, tam jsou 4, že jo, ale... No, u Fireteamu ne, ale jako už... U družstva jo, no. Pak je takový ten klasický kliše, to, že jo, plukovníku nebo generále, vezmete si do bitvy pušku, ne, nevezmu a když ji budu potřebovat, bude se jich tam válet spousta.
Ale není to braný prostě tak částečně třeba z toho starověku, já nevím, když si vezmeme Alexandra Makedonského, Julia Cezara, prostě tam ten velitel částečně fungoval i jako maskot pro ty svoje vojáky. Ale i Alexandr, i Cezar a všichni ostatní stáli na tom pahorku. Ano. Pod tím stanem a koukali na to, jak ty ostatní tam dole bojujou a přijímali ty posly, které jim říkali, jak to na těch jednotlivých částech vypadá, a podle toho ty posly posílali, tak vy se přesuňte sem, vy se přesuňte tam. Ale počkat, občas vedli útok. No to ano. Jako a takový to klišé, že ten borec běží s tím mečem v čele té obrovské armády a osobně je jako seká, to je spíš takový ten jako, jako ten filmový věd. Jako myslím, když, když by Alexander byl u Gaugamel, a tam jako je ta obrovská perská přesila a jeho plán je, že vezmeme ty, že necháme na sebe najet tu perskou těžkou jízdu a místo, aby ty naši hoplití se snažili jako zastavit, tak jim dáme rozkaz, ať se rozestoupí a pak se za nima zase zavřou. Čili ten kůň časem se zastaví, protože před ním se štosuje ta armáda a ve chvíli, kdy se těžká jízda zastaví, tak je zničená. Takže ty Peršen tam nadšeně byli na těch těžkých vozících místa, aby s nima ty pěšáci bojovali, tak jim uhli. A pak se za něma zase postavili, na Češ perská těžká jízda, postrach starověku se po pár minutách zastavila, kolem nich byla armáda na straně hoplitů, že jo. A to jako musel Alexander skoordinovat z nějakého toho kopce, kdyby tam byl jeden s tím kopím, tak to neudělal, ten počíruje. Ano. Příkladům vlastně velitelům, kteří šli do boje, tak to byl Hannibal. Ten šel ze svým vojáky přímo do boje a bojoval s ním na první řadě. Ale na první řadě a nebyl ten typu, byl někde tam na pálku, skutečně v těch kuchách ano, ale většinou se pohyboval na první řadě. Opět, ono jde o to... Ono jde o to, jako, co je morál, jako ta morální věc. Patton furt objížděl bojiště na, v jeepu, aby měl jako přehled o všem, co se děje. A občas to dirigoval. Jde o to, že účelem velitele je koordinovat tu bitvu a to nemůžeš prostě, když osobně někoho sekáš mečem. Dělá se to fakt blbě. Jo? Je to, Čeku, vy jste namysleli ta scéna z jedných těch Pirátů z Karibiku, jak tam všichni šermují a bojují a ptají se mezi tím Barbos, jestli je oddal. A on tam šermuje a zároveň je oddává, jo. To fakt jako nefunguje. Dáte on, že jo, máme spoustu těch přítelů. Ale tak je i historický příklady, hlavně velitel teda, kteří umřeli, protože vedli z první linie. Ano. No, když třeba máš švédský král Gustav. Ale tohle teda to udělal nějaký britský plukovník a dokonce chvíli posmrtně soudit, protože tam umřel prostě, když měl veleta, aby se to zavedl nějaký přepad. Ono u toho námořnictva nebo vesmírného lidstva je to vlastně jednodušší, protože ten velitel je ohrožený stejně jako kdokoliv jiný na té lodi, že jo? Vy nevíte, kam to zboudlí torpedo, to trkne, že jo? No a samozřejmě teda Tron, že osobně se účastní výsadku na nepřátelskou lovač, což teda může dělat kvůli morálce. A pak samozřejmě osobně jako Kalus je vycvičený bojový agent, ale Tron prostě jako jde osobně zatknout, aby jako se s ním chvíli prát a za sebou má dva stormtroopy, který mají rozkázáno, aby tam jako stáli a koukali se, jak je Tron úžasný, jo. Ale ty generálové to dělají taky, já jako pořád jako, chceš, nevěl, chceš, jako, chceš vidět, jako chceš vidět, chceš vidět trapný stormtroopy s trapnýma rebeltroopama, jak se tam mlátí? Ne, chceš vidět Jedi, jak se tam mlátí z nikým jiným, že? Jako nechceš jako vidět dva bataliony stormtroopů, jak na sebe dělá Já to beru, ale tak když se nahlížíme na to z toho trošku vojenského hlediska, jo? Jako představ si, že v Londýně odhalí německého špiona a jde ho zatknout osobně Churchill, jo? Ale se s ním mlátí. No, Lincoln taky zabil upíry, to je pravda. No. Máme, že jo. This is for urgent message. Thrawn knows about it. By the light of the Thrawn's laws. That is your girlfriend. Kdyby teďka Kalus vytak bláste a ostřelil ho, tak máme jako potrvalo, že? Potrvalo by nesmí zareagovat. A po seriál. I'm afraid your rebel friends won't receive your warning. Nebo kdyby jako Kalus třeba by tak jako spodná všechny odeštění granát a říkal surprise, bitch.
technique is good, but limited by your training in the Imperial Academy. Tak už jste mě obdivovali, tak ho můžete odvést. Ne, jdete pozdě. Já samozřejmě, kdo četl povídku, teď jak se jmenovala. No, nyní je tento obrázek, kde tenhle se převlíkne za bounty huntera Chodokasta, aby o sobě získal nějaké informace, aby se dostal k nějakému nákladu určenému pro rebeli. Vlastně, když to zjednodušíme, ten šíleně překomplikovaný plán. A jako jeho kapitán Nerys ho jako mu vysvětlil, že by bylo lepší, kdyby třeba jako si vzal Stormtrooper tam a jako řídil ho nějak na dálku a ten jako ne, to není možné, to musím dělat já osobně. Jako Stormtrooper budíš, ale proč nemůže si jako vzít nějakého mladého důstojníka, který mu detailně vysvětlil, co přesně chce. A jako asi by se mohl spolehnout, že to ten potýzrej neudělá úplně debilně. Ale přesvědčení o vlastní nepostradatelnosti. Ano, k tomu se taky dostaneme. No a mé oblíbené, ano, máme překomplikované plány. Ono v té literatuře, v těch knihách a takhle, ten super složitý geniální plán, který se vám pak secvakne dohromady jako geniální stroj, zní hrozně nádherně. Ale co se většinou stává s plány? Nepřežiju střed s nepřítelem, ano. Mám patrně, že se to povedlo. Co? Ten překomplikovaný plán. Jak v 10 letech. Myslíš Endor? No, myslím, že to jsem jako celý, jako teda. Ještě dávno před tím. Jasně, ale tam jako... Myslím si, že ty Jedi docela vyhladilo. Jako jo, tam jsme se mohli podívat, jako ano, on to byl plán, který byl složitý, zase tam měl spoustu možností, jak jinak postupovat, kdyby se to nevyvedlo. Tak máme dát Maula, Maul nám umřel, teda on byl jenom vykastrován, jak se pak ukázal, to je jedno, Maul spad do díry, tak máme Duka, tak Duku umřel, tak máme Anakina, kdyby padnul Anakin, moc něco vymyslí jinýho, že jo. A celý ten plán by se posral, kdyby se Mace Windu nechoval jako debil. Je fakt, že kdyby Mace Windu udělal tohle tím mečem místo tohle. To je zase na jinou debatu, no trošku. Že jo, dobrý velitel by měl být v úctě démona Marfyho. Jo. Prostě čím víc detailů má plán, tím je větší šance, že se něco pokazí. Jo. A třeba v ruce odplaty, že jo, Tron má strašně překomplikovaný plán, jak vylákat Muso Esvu, což je jeho takový protivník jako z neznámých regionů. A více mě ten plán, když se zjednoduší, tak spočívá v tom, že Tron potřebuje 6 dalších destruktorů, jo. A jako důležitý je udržovat takový ten KISS princip. Co je KISS principle? Keep it simple, stupid. Keep it simple, stupid, jo. Čím jednodušší je ten plán, nemusí být, neznamená, že je to být prostší, řekněme, tak jako tím spíš jako má šanci na úspěch. A mám tady tento obrázek, protože asi ultimátní překomplikovaný plán, to je ono, jak zlikvidovat svého velkého protivníka, kterého tu myslím mám na obrázku. Tady je na obrázku, to je ono a zároveň. Je takový hodně divný fanát, mimo to vypadá tak jako, že má čelo asi o 10 cm vyšší. A uče se 70. let. No to je jedno. Prostě překomplikované plány, takže se koukneme trošku do víc něčeho méně známého, teda asi pro vás, a to je jako TIE Fighter, kde ta Tron pronásleduje zrádce Impéria, velkou admirála Zarina. A šíleně geniálně ho tam jako v uvozovkách jako zlikviduje tím, že nechá Zarina ukrást, koreliánskou kormetu s prototypem maskovacího zařízení a pak zaútočí na Zarinovu loď. Načítá se to? The device is very unstable. I don't know the consequences of using it in hyperspace. We have no
choice. Stop the initiation procedures immediately. Yes, sir. Once again, we remain in a broad grass. I knew I would be able to do that. Thus is the fate of enemies of the Empire. Mého nejoblíbenějšího imperiálního důstojníka. We have avenged the Emperor and expunged the stain of treachery from the Imperial Navy. Grand Admiral Thrawn's brilliant plan maneuvered Zarin into destroying himself with stolen technology. A fitting end for this despicable traitor. Grand Admiral Thrawn knew that if Zarin believed the cloaking device worked as well as the reports suggested, he would try to slip away aboard it, if that were his only alternative. Thrawn had had those reports altered, though. Our scientists had explained to Thrawn that the cloaking device was dangerously unstable in the presence of an activated hyperdrive unit. We await word of the Emperor's success against the rebels at Endor. Only then will the enemies of the Empire be completely destroyed, and peace and order restored throughout the galaxy. You have earned the gratitude of billions of sentient beings and the favor of the Emperor. Long live the Empire! Ano, obdivujeme Tron, geniální Tron, změnil dokumentaci o maskovacím zařízení, protože věděl, že to Zarin ukradne a že zjistí, že to je nestabilní, protože jako nic. Prostě zajistit, aby z té lodi nic neuteklo, by bylo asi moc jako mainstream. Tak. Vždycky je dobrý odhadnout protivníka a Tron jako díky umění to má ty prostředky. To je fajn. Jako to, že umí číst umění, to neřeším, to je takový to na úrovni síla, vole, jo? Ale musím trošku zrychlit. Ale prostě problém je, že Tron spoléhá přesně na to, že jeho protivník udělá to, co se od něj čeká. A vlastně celá strategie je založená na tom, že váš nepřítel udělá přesně to, co čekáte. Představte si, že jako s někým jako bojujete jako v pěstním souboji a vy jako jste připraveni jako na jeho výpad. A vaše celá obranná taktika spočívá v tom, že doufáte, že nepřítel se zakoplete do vlastních kraníček od bok. Vlastně na tom jsou založeny veškeré tenhle strategie. Jo? Jako není asi žádný klišé říct, jako, že prostě by se velitel měl spolehat občas jako na vlastní sílu a nejenom na nepřítelovu slabost. A to má navíc druhý problém. On si odhaduje lidi tak, že on umí odhadovat lidi a on se bohužel naučil, že on ví, že on umí odhadovat lidi, takže on si je zaškatulkuje a pak ten názor nemění. On spoléhal na to, že Seabalf bude jako klon snadno manipulovatelný, ano, děkuji. A bude dělat přesně to, co to on po něm chce a Seabalf mu trošku přenost přes hlavu. On věděl, že Nobiliové jsou jako loajální komanda a jako jednotky, protože nikdy nezažil nic jiného. Jo? A že jo, když na to spoléháte moc, tak můžete skončit jako s ložem v zádech, v tomhle případě doslova. Nebrudníku ne v zádech. Whatever. Ale já nevím, že to se jí lišilo překladem snad, no. Ale... Jo, to je zádech, na zádech. Ten problém, tohle jsme trošku už nakousli. On se dělal nepostradatelným. Jak jsme říkali, jeden zemře, jeden mimo zemlut jeho místo. Vlastně Tron nevycvičil nástupce a po jeho smrti de facto všechno skončilo. Ale on šel ještě dál. On si nechal naklonovat sám sebe, aby měl Imperium zase naději. A pak ten klon někam na 10 let ulil. Proč? A proč, když teda, proč nešel jako úplně, proč, jako, proč vůbec klonoval jako jiný vojáky, proč neudělal flotilu tlnou Tronu, jo, jako? Konkurence. Jako to by bylo jako, asi na druhou stranu by to bylo
jako šílený narcismus, že jo, jako takový to prostě... Přece jenom tam zkoušel klonovat ty ostatní vojáky s tou svou taktickou schopností, aby měli dohromady... Ale povedlo se to, protože oni prostě poslali z toho Teona, že jo, takže... Ale to se vlastně nepovedl, to je pravda, ale zkoušel to. Jako on možná to neudělal pro toho Teonu z toho důvodu, když jsme zmínili, pokud něco miloval víc než sebe, tak to bylo publikum. A jako když vám tleskají jiní Teonové, tak to je tak asi cool, že? Jako, takže by byla jako tak prosím tě směna, jako tak dneska číslo 38 je geniální a ostatní tleskáme, jo? No, a... Tak k tomu nás už není moc jako co dalšího říct, ale strašně nehorázně se zapletá do maličkostí. To opět souvisí s tím, jako, že prostě není schopný absolutně nějak delegovat. Ale prostě jako velitel by se nesměl řešit moc toho, ano, trošku by mohl jako řešit ty detaily, ale on musí vidět ten big picture. Ale že jo, Tron zdržel celou flotilu nad planetou Honově, protože tam byl kabarák a jemu se zdálo, že jeho jako výpověď není nějak úplně jasná, tak tam jako seděl několik dnů, ne-li týdnu, aby ho osobně chtěl, a osobně ho chtěl vyslechnout. Místo, aby to svěřil nějakému prostě bezpečnostnímu důstojníkovi, který trénoval 20 let na to, že bude někoho vyslýchat, že jo. No jasně, ne. Potom osobně letí, že jo, na ten Mercury, řídit si pak účty s Kardem, když ho Karde zradí, protože poslal tam jinou, tak by samozřejmě bylo too mainstream. Tak. A možná vás napadne něco dalšího, že jo, taky si občas cestuje sem, cestuje s Georgem Carlosem, jak je to plánu půlku knihy, protože why not? A je to součástí nějakého jeho geniálního plánu. A ten, myslím, že zrovna v téhle knize jsem ten jeho geniální plán nepochopil ani po dvou přečtení. No nicméně, pojďme pomalu k poslednímu bodu. To je trošku asi možná i dost možná největší průser. Zrušování rozkazů. Voják musí plnit rozkazy, na tom je to celé založené. Ono to zní hrozně krásně, když máme takového toho drsnýho vojáka, co prostě neuposlechne ten špatný rozkaz, protože on přece ví, že to je líp, ale... On je s tím problém. Vy možná víte něco, jako co neví váš velitel, ale na druhou stranu váš velitel třeba ví něco, co nevíte vy. Jo? Můžete zavřít možná na tu chvíli ještě? No. Prostě pokud jste admirál Spruance a dostanete úkol dobít Okinavu, tak nemůžete jen tak říct, já to seru, já jdu rovnou na Tokio, jo. Prostě je jedno, že vaši nadřízení mají pravdu nebo nemají, prostě to takhle nejde. Tak třeba Nelson byl taky známý. Prosím. Nelson byl trošku jiná situace, on jako, není moc situace, že vyloženě on porušil rozkazy, on je překročil. Překročil chrámec, což v době, kdy jako nejdlí, když jako seš někde na moři, nemáš vysílačku a kdyby si se ptal na rozkazy admirality, tak ti to trvá dva měsíce, než tam dopluje kurýrní loď, jo? Pak dva měsíce na odpověď, tak jako tam se čekalo, že on bude používat hodně iniciativu. Ale když Tronovi jako dají rozkaz v románu Tronu, dají rozkaz dobít, že má letět jako potlačit povstání na planetě Batán, on ten rozkaz nejdřív regulárně odmítne, čímž riskuje polní soud. Načiž velice milosrdně mu nadřízení mu řeknou, dobře, tak dostanete tuhle jinou misi a tenhle jiný admirál poletí na Batán, vy poletíte jinam. Tron místo, aby se šel účastnit z té nový mise, co dostal, tak on ten rozkaz neuposlechne. Pošle tam svoji zástupkyni, aby to vyřešil, sám si vleze do nějakého raketoplánu a jde koukat, jako, jak ten jiný admirál to posere u toho Batánu, aby si jako zapisoval do notýsku a pak tam jako, až ten admirál vykurví, tak jako on se vrátí a jako říká, že by to teďka mohl udělat líp se svojí flotilou na základě těch údajů, co má, jo. Což on to zní hrozně cool, ale on opustil své svěřené velení a svou svěřenou misi, že jo. On opustil několik desítek tisíc podřízených, za které byl osobně zodpovědný. Jo. A to není ani jako, to není jenom neuposlechnutí rozkazu, myslím, že tady by mu docela dobře přišli i dezerci. Jo. A... Jako ještě aspoň jako delegoval něco. On předal velení, ale on jako, když ti dá někdo rozkaz, tak nemůže říct, ale mě se dneska nechce, prosím tě, je tam ty, jo. A... Na vás práci se to dělá dost často. tak asi máte hodně dezerci a můžete mít polní soud. A problém je, že disciplína musí fungovat obou straně. Tron na jednu stranu čeká, že jako jeho podřízení budou téměř slepě plnit jeho rozkazy. Na druhou stranu on není ochotný plnit rozkazy svých nadřízených.
a ona to funguje, musí fungovat obou straně. On jim nedává dobrý příklad. Ona většina tronových rozkazů jako působí divně, dokud on je nespustí a ty jeho podřízení v úžasu nezjistí, jak geniální ten plán byl. Tak tudíž jeho tron, tudíž jako kdyby jeho podřízení fungovaly stejně jako tron, tak jako má spolu při každý misi, že jo? A to je pak trošku problém. Takže on vlastně se dopustil, že se opustil svěřené velení. No. Tak. To by bylo asi z hlavním 10 bodům. Teďka má někdo nějaké poznámky k čemukoliv z toho? To jsme zde řešili. Dotazy, ano? Jak myslíte, že je to teda u reálných velitelů? Tak jim se mnoho najít tyhle ty body. Jako u reálných organizací, ano. A takhle. Tak a jestli se vůbec existuje velitel, který by těhle 10 bodů neměl? Který by byl opravdu... Jako všichni jsme lidi, všichni chybujeme, ale myslím, že ty velitele, co provedou jako prostě, co začíná jednak od spoda a provedou pak nějakýma těma akademie, oni si minimálně uvědomují, že mají delegovat pravomoci, že nemají porušovat rozkazy a že nemají dělat extrémní mikromanagement a tak. Jo. A pokud se podíváme na takový ty fakt jako hodně dobrý historický velitel, jako byl třeba Spruance nebo Nimitz nebo i Nelson, tak ty jako v tom byli hodně dobrý. Jo. Taky tím, že ty autoři třeba nerozumí úplně vojenský taktice. No to je Deník určitě. Zán je takový jako, on píše hodně jako třeba military, ale Zán jako se soucí na ten cool efekt. A jako to beru, a beru to, že je to v první řadě jsou Star Wars a je to zábava. I tato přednáška je prostě braná jako takový spíš jako pro tu srandu, že jo. Ale jako řekněme, že v reální vojenské organizaci by to asi neobstál, že jo. Respektive Tron by spíš, nemyslím si, že by Trona v reální situaci odsoudili nebo něco takového. Myslím si, že Tron by jako zahynul ve své první bitvě, kde by měl šíleně překomplikovaný plán a pak by ten plán nefungoval tak, jak on si myslel, že bude fungovat, jo. A protože on by byl v první linii a by byl cool, tak by to si to nevěděl. Pokud nevíte, jak jako velký průser může být, pokud přerušíte, jak v reálu může velký průser být, že máte překomplikovaný plán, který závisí na tom, jako... který závisí na tom, že váš nepřítel bude dělat přesně to, co vy chcete, tak mám pro vás tři slova, bitva o Midway. Jo. Prostě, kde Japonci měli ten plán tak šíleně překombinovaný a překomplikovaný a záležel celý stál a padal na tom, že americké letadlové lodě nebudou o nich vědět a budou přesně tam, kde oni mysleli, že budou. No, tak, další dotaz. A nebo je bitva o Arnhem. Plán je proniknout hluboko. No, to byl taky pěkný průser, ano. A velmi překomplikovaný parašutisti, tanky museli urazit spoustu kiláků za dny. Arnhem byl založený na tom, nebo celá operace Marken Garden byla založena na tom, že se nic nepodělá. Jo? Že prostě přesuneme 30 000 vozidel po jedné dvouproudé silnici, nevím kolik desítek kilometrů, jo? A nic se nebude dít. A na tady byl dotaz. Těšíš se na svým popravu? Klidně. Prýčně nezlo. Tak, do toho admirále, jaká jste se z toho vzal po nauším? Světí, neferte se.